Thank you.
Ještě 2-1, 2-0, 2-1, 2-1, aby si vydal celku.
že porazí širok jedno a po druhý ne. Tak bude dobře. Ale ty vole, tak by mě měli dát 950 gramů. Ale musím nechat. Ale to může být, ty už hrát. Ne, ty bude jiná zpadlova, já budu hrát. Jo. Oni za 10 minut dali 3 góly a v prodloužení dali 4. Ale já jsem to říkal, to je Holmes. On nepochopíš, ne? Oni dali o 3 minut. Peter Parker je zločinec. Je čas očistit mě. Co nepochopíš na to? Já jenom, že jsou oni 12. Že ty jsi mu vole. Ale dobře. A kolik lidí mohlo být ty vole 14? Já nějaký kvíze, ale když se vyšel mě náskok. 10 minut se mě náskok přijde. Vyrovnali na 30. Ale já jsem prohrával o 3. Někdo co vsázal, tak to je vole, to je vlastně na 7. Vyhrál, no, ty hned na začátku, Karla
Mohl jsme už jednou ve vrahu a vítězí. Takže Karel na tře. Jednou nechává vyhrát na ty vrahu. Jednou, protože Karel čo že Karel musí vyhrát na hlavu. Karel na tře. David, já ti fandu. Víš, ti můžeme tyto, tam si ty zvládí, co máme. Ty vole modry, ale ty vole to tam pívá. Počtavný. Popis se nemá na to. Já se ho napsám. Zvládneš, dvojitou. Takže dvojitou zvládí. Zahraj, když se... Venku. Lidé rádu, tak by tam strachnu. Ono ani nastupují. Já jsem tak na Gellera! A já byla to nevím,
tam udělal. Ty vole! Já mu říkám těch 18, a venga, to byl 15, a ona ty to 20. Ty vole, odvoj. Dobře. To je jedna, ty vole. Dobrá muzika. Tady to můžeš hrát, ale nemáš. To si hraj. Tak je to na to, co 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 je to na to,
Krásný zápas, kluci.